Vítejte ve společnosti Televize Nové. Buongiorno s Františkem. To je interaktivní pořad pátera Daniela Víchy, který seznamuje diváky s aktivitami a promluvami muže v čele katolické církve. Zajímá vás dění v církvi a ve světě? Anebo promluvy a aktivity papeže Františka? Pak nás nezapomeňte sledovat živě v úterý 5 minut po 8. Na Noé.